Zdravím vás, přátelé. Vítám vás u 3. dílu projektu Serpo. Kdo neviděl předchozí díly, určitě je najdete na mém kanále. Výběr posádky a výcvik. Poté se v tajnosti setkali naši vládní činitelé, aby celou událost naplánovali. Padlo rozhodnutí, to bylo změněno a poté ještě jednou pozměněno. Měli jsme asi 25 měsíců na přípravu této události. K naplánování celé operace se sformovaly zvláštní týmy, většinou vojenské. Několik měsíců před plánovanou událostí se prezident Kennedy rozhodl schválit plán na onu výměnu zvláštního vojenského týmu. Letectvo USA, US Air Force, dostalo za úkol ujmout se vedoucí agentury. Úředníci Air Force vybrali zvláštní civilní vědce pro asistenci při plánování výběru posádky. Proces výběru členů týmu byl asi to nejtěžší. Bylo navrženo několik plánů k sestavení týmu. Několik měsíců plánovačům trvalo, než rozhodli o kritériích pro každého člena týmu. Dohodli se, že každý člen týmu musí být členem armády USA. Musí být bezdětný a svobodný. Musí mít za sebou vojenskou kariéru, alespoň 5 let služby a musí disponovat speciálními schopnostmi. Všichni pak musí být odborníky na více než jednu specializaci. Musí celkově zmizet a být prostí jakýkoliv identifikačních problémů, které by je cestou mohly potkat. Podle jednoho návrhu se všichni členové měli registrovat jako mrtví. To se ale zamítlo, dokud se nerozhodlo, že každý vybraný člen týmu bude registrován jako pohřešovaný v oficiálních úředních záznamech a odstraněn z neoficiálních záznamů. Tímto způsobem byla zamaskována všechna spojení mezi týmem a jejich individuální službou. Každý jednotlivý záznam u všech členů týmu byl vymazán, včetně záznamů o sociálním zabezpečení, státním příjmu z daní, lékařských a vojenských záznamů a jakýchkoliv dalších identifikačních dat, která byla buď zničena nebo sesbírána a uskladněna na zvláštním místě. Původně bylo vytříděno na 56 000 spisů možných uchazečů. Proces třídění se nakonec zredukoval na 12. Byli to ti nejlepší z nejlepších a byli vybráni v průběhu výcviku, který trval zhruba 6 měsíců. Prošlo jim 16 lidí. 4 z nich byli náhradníci pro případ, že někdo z těch původně vybraných utrpí zranění nebo bude z programu uvolněn z jiných důvodů. Členové týmu se neidentifikovali podle jména. Když jsme nakonec vybrali 16 členů, z nichž 4 byli náhradníci, dostal každý člen týmu číslo, trojčíslí. Takže se identifikovali pouze podle těchto čísel. Nikdy nepoužívali svá skutečná jména. Když odletěli na Serpo, dali si přezdívky. Například velitel týmu se identifikoval jako Skyper, lékaři jako Doc 1 a Doc 2, piloti byli Sky King a Flash Gordon. Ačkoliv by vůbec nevadilo, kdyby na Serpu používali svá pravá jména, byli disciplinovaní a oslovovali se svými přezdívkami nebo čísly. Každý vybraný člen týmu byl poslán do zvláštního střediska
umístěného v Camp Perry ve Virginii. Byla to zpravodajská výcviková oblast. Zabrali jsme úplně celý komplex Perry. Tam se odehrávala většina tréninku, ale některý zvláštní výcvik se prováděl na Shepardově základně Air Force ve Wichita Falls v Texasu, na Ellsworthově základně Air Force v Jižní Dakotě, na Dovově základně Air Force v Maine a v izolované oblasti v Mexiku a v Chile. Trénink trval 167 dní. Tým měl během této doby povoleno jen asi 15denní volno, ale byl přísně střežen. Těsně před začátkem jejich cesty byl každý člen týmu převezen do vězeňských kasáren USA, kde pak byli uzavřeni v celách. To jim mělo zabránit v komunikaci s kýmkoliv zvenku a udržet je pod přísným dohledem. Každý člen týmu se musel zúčastnit extrémního psychologického a fyzického výcviku. Při jednom testu byl každý člen týmu uzamčen do bedny o velikosti 150 x 210 cm a pohřben na 5 dní 7 stop, což je 210 cm, pod zem, jen s jídlem a vodou, v naprosté tmě a bez možností kontaktovat okolní svět. To mělo prověřit některé faktory. Každý člen týmu si také vzal s sebou pilulku. Byla to standardní praktika zpravodajských agentů operujících za nepřátelskou linií. Tato pilulka mohla ukončit jejich život, například pokud by se ukázalo, že ebeni jsou nepřátelští. Několik vybraných členů týmu, piloti, se učili létat s lodí ebenu. Jedna z lodí byla ta, která byla zajištěna u západního Nového Mexika v roce 1949. V plánu bylo použít tuto loď v případě nouze k návratu zpět na zemi. V týmu byli 4 piloti, kteří strávili mnoho týdnů na základně v Nevadě, kde se učili létat na obnoveném mimozemském plavidle. Nebylo těžké s tím létat, když člověk pochopil řídící operace. Jsem si jist, že mnoho pozorování UFO tenkrát v letech 1964 a 65 kolem západního pobřeží by se mohlo připsat těmto testovacím letům členů našeho týmu. Vybraní členové týmu si nesli malé kontejnery s tekutým dusíkem. Ebeni byli citliví na extrémní chlad. V případě, kdyby se ebeni projevovali nepřátelsky, byl by použit tekutý dusík k jejich neutralizaci během pokusu o útěk. Členové týmu byli instruováni, aby v takovém případě rozprášili substanci přímo do obličeje ebenu. IB-1 byl totiž náchylný na chlad a proto došlo k tomuto rozhodnutí. Co se dusíku týče, byl umístěn ve zvláštních kontejnerech tak, jak se to dělá dnes. Hlášení v dokumentech se nezmiňovala o typech těchto kontejnerů, jen o tom, že každý člen měl malý kontejner. Avšak během letu na Serpo tým zjistil, že ebeni jsou tak poddajní, že každý člen týmu rychle tyto láhve s tekutým dusíkem odložil, jakmile na Serpo doletěli. Ebeni sice věděli, že má tým tuto substanci k dispozici, ale nikdy se neptali na důvod, proč si ji přivezli. Co se týče zbraní, každý člen týmu měl ruční zbraň a pušku. Ebeni o těchto zbraních věděli, ale ani tentokrát se neptali, proč si je sebou tým vzal.
Členové týmu však zbraně nenosili. Jen během své výzkumné výpravy po SERPu později je nenosili jen jistí členové týmu. Po rozsáhlém výběrovém řízení musel každý člen týmu předvést své schopnosti a překonat všechny těžkosti, které se týkaly série psychologických testů, lékařských procedur a takzvaného pozitivního přístupu, což je vojenský test, který se zadává pilotům a zvláštním jednotkám. Ještě něco o jazyku ebenu. Člověk byl schopen vydávat tónové zvuky ebenu, ale to se muselo cvičit a cvičit. Každému, kdo studoval jazyk ebenu, to trvalo dlouhou dobu, než vydával ty správné zvuky. Některé z těchto zvuků byly podobné vysokým tónům zpěvu. Spodní linie byla tím správným zvukem. I když se každý člen týmu učil tónové zvuky jazyka ebenu, bylo pro tým nesmírně obtížné zapamatovat si každý tón a používat ostatní zvuky s tóny. Pro tým pracovali 2 lingvisté, kteří s týmem cvičili a učili je na základní komunikaci, alespoň podle dokumentu, který jsem četl. Ebeni se naučili anglicky, ale měli potíže s výslovností. Například podle dokumentu ebeni nebyli schopni vyslovit písmeno L, takže když se snažili říct slovo luk, vyšlo z toho úk. Mezi první zprávou odeslanou naším týmem v létě 1952 a první zprávou obdrženou od ebenů uplynuly 4 měsíce. Vůbec jsme nevěděli, kdy ebeni naši zprávu dostali, jak dlouho jim trvalo, než ji prostudovali a jak dlouho jim trvalo, než ji poslali zpět. Signály byly v jejich jazyce s výstupy, zvuky a tóny. Jedna zajímavá poznámka. Jeden eben, jenž byl vesmírný cestovatel a který se naučil mluvit anglicky lépe než ostatní, dostal kódové jméno Noah. Kdykoliv tým musel hovořit o důležitých záležitostech, obraceli se na Noaha. Ale později během jejich pobytu na SERPu odjel Noah na dalekou misi. Od té doby byli naši 2 lingvisté schopni komunikovat lépe než ostatní členové týmu. Tak a to je konec 3. dílu projektu SERPO. Já vám děkuji za pozornost, komu se video líbilo, tak díky za like a u dalšího dílu nebo jiných videí naslyšenou.